Good. Then I think we can start, huh? Myslím, že můžeme začít. I hope you had a good night and a good day. Doufám, že jste měli příjemný odpočinek v noci, příjemný den. I have a very beautiful experience from mám krásnou zkušenost z dnešního dne. Můžu sdílet? Česky to řekl. Dobře. Já jsem dnes před půlnocí dostala rychlou zprávu mailem od mého kardiologa. Before midnight I got a message from my cardiolog. Že si musím ještě rychle opatřit zprávu od primářské neurologie v Litovlích. I should get immediately a message from another doctor. Je to kvůli schválení lázní pro pojišťovnu. Spa. Byla jsem z toho úplně nešťastná, protože spousta papírů pořád vyřizování naprosto neplánovaně a ve strašně bottleneck časové, strašně. So many papers in such a small time period, I was so much stressed. I told to Jesus, I don't want to go there. Já jsem řekla, Pane Ježíši, já už fakt nechci, já už nechci žádný papír, já už nechci žádný lázní, já už toho mám dost, já už nikam nejedu. I said, Jesus, I don't want to go to any spa, I don't want to fill any more papers. Nicméně, protože mi to naruší půl dne, já jsem v České té doli to, že? Anyhow? Takže já jsem tam volala, vůbec jsem neměla jistotu, jestli ta doktorka mě přijme nebo ne, primářka. I called her and I had no idea if she will accept me, the another doctor. A nechtěla jsem riskovat, že mě telefonicky odmítne, tak jsem tam jela fyzicky. But I didn't want to risk, she will tell me no by phone, so I went person. A protože jsem věděla, že budu čekat třeba hodinu v čekárně. I would wait 1-2 hours in waiting room. Vzala jsem si sebou knížku. I took your orange. A četla jsem si to v čekárně. Tam byla jedna jediná paní, která mě tak pozorovala. Only one person, woman, she was looking at me all the time. Ptala jsem něco čtu. And she asked, what are you reading? A já jsem jí řekla, co čtu. I said. A ona projevila zájem o to, vyprávěla mě trošku svůj životní příběh. She was interested, she said her life story. Říkala, že je ateistka, ale že měla tak těžký život, že ani nevěří, že by mohlo přijít ještě něco lepší. But I had so hard life that I don't believe something nice would come. A já jsem říkala, ale může. But I told her, but it might. A já čtu zrovna příběhy lidí, kteří byli I am right now reading stories of people who are in the dust. A přesto Bůh si je našel a že jako že mám přednášky tebe. Services or seminars. A pak mi napadlo a malý boj v mý hlavě a v srdci. And small fight in my mind. Knížku můžu dát, if I might give her. Ale ten zájem té ženy byl tak opravdu. But she was so real interested. Že když se mi nabídla, jestli tu knížku si chtěla přečíst. When I offered her if she would like to read it. Tak ona se rozplakala. She started to cry. Říkala, aby byste mi ji prodala. And you would be able to sell it to me? No, I get it for free, so I would like to get it, give you for free. A tak se mi tam věnovala a napsala se mi tam odkaz na tvoje stránky. And she wrote their link for my YouTube channel, where are your sermons, or seminar. Pak se měla zpátky. I went home. At noon I was at home. And there was our health expo. I was so tired. Ale napadlo mi, že můžu ty lidi oslovovat, co tam chodí dokola. But I was thinking, maybe I might reach some others to come there for a health expo. Měla úžasnou příležitost. And today I had amazing opportunity that God used me even against my plans. Takže jsem z toho měla ve finále velkou radost. So I was happy for that. A uvědomila jsem si, že understood. Skutečně v těch lázních, pokud to dopadne, nebo spa, it might be God's will. Takže budu skutečně ty tři týdny se modlit a oslovovat lidi. I will be there 3 weeks and I will pray for people and I will reach people. Různýma knížečkama, protože with the small books. Všechno. Že někdy dneska opravdu absolutně mimo plán všechno, ale Boží plán. Takže everything against the plan today and I'm thankful to God that he did it his way. Yeah, you see. We have everywhere possibilities. Máme příležitosti. People are looking for the truth and the sense of life. Lidé hledají význam věcí, smysl života, pravdu.
Just think how many people are sitting on the park benches. Uvažujte, když jdete parkem, kolik zde sedí lidí. When you take time, sit beside of them, talk to them. Když máte čas, přisedněte si na lavičku, povídejte si, nabídněte knížečku. We cannot wait in the churches that people are coming. Není rozumné čekat ve sboře, že lidé přijdou. Make it like Philippus. A udělejme to jako Filip. The Holy Spirit said to him, go there and. Duch svatý mu říká, jdi tam. And some after some minutes there was a baptism. A za pár minut bylo křest. Good, let's pray. Thanks the Lord and we start. Our Heavenly Father, we thank you for this evening. Náš nebeský Otče, děkujeme ti za tento podvečer. Thank you for the possibility to give the book today. Díky za příležitost dnes darovat knihu. And we pray especially for this woman. Modlíme se zejména za tuto ženu. That you touch her heart when she reads. Aby se dotkl jeho srdce zatím, co bude číst. And help us this evening today the points you want to teach us. Pomož nám porozumět dnes podvečer myšlenky, které nám chceš předat. Amen. Amen. Ja. God's plan with your life. Boží plán s tvým životem. I think every Christian, every upright Christian comes to the point when he says, God, what's your will for my life? Věřím, že každý křesťan, který je upřímný, přijde do bodu, kdy se ptá, Pane, co je tvůj plán s mým životem? Because we understand very soon that God has a plan. Brzy porozumíme, že Bůh má s naším životem plán. We need whole life to learn deeper theology. Celý život se učíme hlubší dogmata z Bible. But we learn very fast that God has a plan. Ale velmi brzy nám je jasné, že Bůh má s námi plán. You know, without God, the world seems senseless for us. Bez Boha se zdá být svět bez smyslu. There is no God. Žádný Bůh. Because there's only chaos. Protože jsou tady jenom chaos? Chaos. Chaos. But when we know the word of God, ale když známe Boží slovo, then we see, rozumíme, that God has a plan before He has created the world, že Bůh měl plán před stvořením světa, until the end, až do konce, and further, a ještě dnem dál. And a very funny point, vtipné je, some people look to the chaos in the world. Že někteří lidé nahlédnou a vidí chaos ve světě. And they think there cannot be a God. Říkají si, Bůh neexistuje. But when you know the word of God. Ale když známe Boží slovo. And you see the chaos. A vidíte zahlédnou ten chaos. Then you know God exists. Tak mě to vede k přesvědčení, Bůh existuje. Because everything is prophesied. Protože vše bylo předpovězeno. All the wrong developments in the world are prophesied. To, co se ve světě zhoršuje, to vše je předpovězeno. Then we realize he is a God. He is knowing the future. Najednou si uvědomujeme, aha, on je Bůh, to znamená, že zná budoucnost. And he has an aim. A má nějaký záměr. But what is the aim? A co je ten záměr? You know, when I'm walking a mountain. Když kráčím po hoře. The aim is on the top. Cíl je špička hory. Yeah. God's aim is not a located point in the world. Boží cíl není nějaké místečko na zemi. God's aim is Jesus. Boží záměr je Ježíš Kristus. We must understand that. Pojďme trošku pocvičit. Nohy, sanitme. Yeah. We must understand that Jesus will come back again. Potřebujeme si uvědomit, že Ježíš přichází znovu. And it is God's aim for us. A Božím cílem pro nás to become transformed into his image. Je stát se proměněnými v jeho obraz. So the first step is to understand Christ. První kruček je porozumět Kristu. Who he is? Kým je? And what he has done on the cross for us? Co prošel na kříži pro nás? But the next step is to understand what has this to do with me? A další krok je, a co to má společného se mnou? K čemu mi to jako je? Very often there is a Greek word in the New Testament for Jesus. In New Testament? Yeah, New Testament. Green? A Greek. Oh,
V Novém zákoně je řecké slovo, které vyjadřuje Ježíše. Jesus is the proto. Ježíš je proto. Do you know what proto is? Znáte proto? A producent, when he wants to produce something, he's making a prototype. Takže když ten, který vymyslí něco, vytváří, tak vždycky udělá prototyp, první. And he's working a lot on the prototype. A tak na tom prototypu se pracuje. And they make tests with the prototype. Otestují to. And only when the prototype is excellent. A když prototyp nemá chybu, they go in production. Začíná sériová výroba. And it is the same idea with Jesus. Totéž se děje s Ježíšem. After Jesus lived his holy life. Po Ježíšově svatém životě, když tady žil. Until the death. Až do smrti. And resurrection. A následovalo vzkříšení. This life is going in serie. Tento život se dostává do sériové výroby. Jesus is the first. Ježíš byl ten prototyp. And now God wants to transform us into the image of Christ. A Bůh se nás snaží přetvořit do té sériové výroby, do Ježíšového obrazu. Jesus said to Maria. Ježíš říká Marii. After resurrection. Po vzkříšení. I go to my father. A jdu ke svému otci. And your father. A tvému otci. You see, we shall be the children of God in the same way like Jesus was. Budeme děti Božími dětmi stejně jako byl Pán Ježíš. This world will come to an end. Tento svět bude ukončen. God was knowing it before he created the world. A Bůh tento plán a záměr měl předtím, než ten svět vytvořil. Because he saw. Protože viděl. That we will abuse our free will to do the evil and bad and follow the devil. Že my z svou svobodnou vůli tak překroutíme, že budeme dělat zlo a nasledovat Satana. But he had a plan. Ale měl vizi, plán. With Jesus. Obsahoval Ježíše. To save us. Zachránit nás. And bring us back. A přivez nás zpět. In totally harmony with God. Do úplné harmonie s Bohem. You know, this world will tento come to an end. Bude ukončen. I will read from 2 Peter chapter 3. 2. Petrova 3. kapitola. Yeah, 3. kapitola. From verse 9. 9. The Lord is not slack concerning his promise. Pán nemeška naplnit své záslíbení. As some count slackness. Jak si někteří myslí. But is long suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Ale je dlouho shovívavý a dlouho trpí s námi, abychom všichni mohli být zachráněni a dojít k vyznání hříchu. But the day of the Lord will come as a thief in the night. A den Páně přijde jako zloděj v noci. In which the heavens will pass away with a great noise. Kdy nebe se něco jako padne v obrovském hluku. And the elements will melt with fervent heat. A prvky se rozstaví. Both the earth and the works that are in it will be burned up. Oboje, nebe i země se roztečou. Therefore, since all these things will be dissolved, what manner of persons ought you to be in holy conduct and godliness. Proto když se to bude dít, jak svatí musíme být a blízci Bohu, abychom obstáli. Looking for and hastening the coming of the day of God, because of which the heavens will be dissolved, being on fire and the elements will melt with fervent heat. I don't know this verse. Zní tam, máte to někde, můžete to přečíst, já to nemám. Please, this one verse, I will read it again, because I have no idea. Takže hledíce na to, na ten přicházející den Páně, protože v ten den nebesa budou v ohni a ty prvky se roztečou. Nevertheless, we are according to his promise, look for new heavens and a new earth in which righteousness dwells. I přesto jsme povoláni podle jeho, what is the verse?
Jsme povoláni podle jeho zaslíbení vyhlížet nové nebe a novou zemi, kde přebývá spravedlnost. So, to say it short again. Zkráceně znovu. This world will come to an end. Tento svět bude ukončen. We are waiting for a new world. A čekáme novou zemi. And we shall wait for Jesus in a holy life. A budeme čekat přicházejícího Ježíše ve svatém životě. Look, what is the aim? Co je cílem? Many are waiting for the second coming of Christ. Mnozí vyčkávají druhý příchod Ježíše Krista. But when he comes, ale když přijde, what is the aim? Co je ten záměr? Okay, that we go to heaven. Půjdem do nebe, okay. But there, what is the aim? A co bude v tom nebi? Záměr? Look, in 1 John chapter 3. V 1. Janově 3. Verse 2. Druhý verš. Beloved, now we are children of God. A poslyšte, jsme teď děti Boží. And when and it has not yet been revealed what we shall be. A zatím nám nebylo zjeveno, kým se staneme. But we know that when he is revealed, we shall be like him, for we shall see him as he is. Ale víme, že když se nám zjeví, tak budeme vědět, kým jsme, protože budeme jako on a on se nám ukáže. And everyone who has this hope in him purifies himself just as he is pure. A každý, kdo má tuto naději, se posvěcuje tak, jako on je svatý. V něm. John says, when Jesus Christ comes, když Ježíš Kristus přichází, přijde, we will finally be transformed into his image. Konečně budeme změněni podle toho, jak je on. And we who have this hope, a my, kteří žijeme touto naději, we shall purify ourselves. Se budeme očišťovat. So what is the plan of God? Takže jaký je Boží záměr? It is not first at all activities. Takže nejedná se o nějakou aktivitu. The aim is in us. Jeho záměr je v nás. Christ wants to become real in us. Kristus se snaží a chce se stát součástí nás. You know, when I realize God has a plan with this world, když jsem si uvědomil, že Bůh má záměr s naším světem, then I realized God has a plan with my life. Řekl jsem si, tak má Bůh asi záměr s mým životem. Then I was focused on projects. A zaměřil jsem se na projekty. I was not understanding that the aim is in me. Já jsem nerozuměl tomu, že Boží projekt jsem já. And that's how I prayed. Tak jsem se modlil. Lord, shall I go to Africa or shall I go to Russia or to Ukraine? Pane Bože, mám jít do Afriky, sloužit do Ruska nebo na Ukrajinu? I was waiting for the direction. Čekal jsem na Boží ukazatel. But there came no nation. A žádná odpověď nepřišla. But in somewhere in my head, when I prayed, there was an idea, go to your mother and ask for forgiveness. A když jsem se tady ty otázky ptal, tak se mi v mysli objevila myšlenka, jdi za svou maminkou a poprosí o odpuštění. And I put away the thoughts. Tak jsem to zahnal, jak rychle to přišlo. Because I had important things to do. Protože já přece mám větší a důležitější plány. So Lord, shall I go to Africa or shall I go to Canada? Tak pane, kam mi pošleš, do Afriky nebo do Kanady? Go to your mother and ask for forgiveness. Zajdi za maminkou a poprosí o odpuštění. Hey, I was praying in many weeks. Modlil jsem se hodně týdnů. Not understanding the point. A nerozuměl jsem vůbec principu. And really, I'm not joking. Nevtipkuji. I went again on my knees. Zase se modlím v kleče. Lord, pane, where should I go? Kam mám jít? Show me your will. Ukáž mi prosím svou vůli. Go to your mother and ask for forgiveness. Jdi za svou maminkou a poprosí o odpuštění. I put away the thought. Zase jsem to zahodil. And I said to myself. A říkám si. Really, I'm not joking. Nevtipkuji. I said to myself. Říkám si.
I must go musím to a seminar, jít na seminář, how to understand the voice of God. Jak porozumět Božímu hlasu. Because God is not talking to me. Protože mám v hlavě nějaký šum a Bůh ke mně nemluví. And in that moment, tu chvíli, God was turning on the record. Bůh přidával volume a hlasitost na reprobedně. And then I understood clear. A potom jsem rozuměl jasně. And he said to me, a říká mi, what do you want in Russian or in Ukraine? Co chceš dělat v Rusku nebo na Ukrajině? Do you want to preach to the people that they shall repent? Chceš jim kázat, aby činili pokání? And do the good? A činit dobré věci? And you are not able to go to your mother and ask for forgiveness. A ty nejsi schopný za svou mamou a poprosit ji odpuštění? You are a hypocrite. Ty jsi takový pokrytec. When you want to preach others, pokud chceš kázat jiným, you are not willing to do the steps yourself. Nejsi schopný nebo ochotný to tež udělat sám. And God said to me, doesn't matter if I send you to Africa or America. Není podstatné, jestli do Afriky nebo do Ameriky. The way there is only going over your mother. Cesty tam vedou pouze, začínají skrze u tvé matky. It was like a hammer. To bylo jako hammer. What is hammer? Hammer. A jo, bylo to jako kladivo po hlavě. And then I understood. A potom jsem pochopil. You know, I would rather go to Africa than to my mother. Raději jsem chtěl cestovat na misionáře v Africe, než se jít omluvit mamce. Africa is a big sacrifice for me because it's so hot. Afrika je obrovská oběť pro mě, protože tam je nesnesitelné horko pro mě. And here is really a point. A tady je ten princip. We sometimes are willing to do big things. Někdy jsme ochotní dělat velké věci. But we are only running away from the reality. Protože utíkáme od maličkých věcí. Be very careful. Buďte opatrní. I found out. Uvědomil jsem si. Some people are running away from the will of God. Utíkají před Boží vůli. Like Jonah. Jako Jonáš. And the best way to hide it. A nejlepší věc, jak to skrýt, is to serve God. Je sloužit Pánu Bohu. With something I self have chosen. To, co jsem si sám vybral, že chci dělat. God tells me to do this. Bůh mi řekne, udělej toto. And I say, Lord, I will do everything, but not this, please. Pane, udělám cokoliv jiného, a toto prosím ne. So I will go to church. Takže půjdu do sboru. Do... I will pay my 10%. Budu platit svých 10%. And I do this and I do this. Udělám tamto a i tamto. And I try to buy myself free. A já se pokusím vykoupit. I'm cheating myself. Já ale podvádím přitom samotného sebe. I'm living not in faith, I'm living in works. Nežijí vírou, ale skutky. I do works which God never wanted me to do. Dělám to, co po mě Bůh nikdy nežádal, abych dělal. But I realized one thing. Uvědomil jsem si. When Jonah shall go to Nineveh. Když Jonáš půjde do Nineveh. But he's running away to Tarsus. Měl, ale utíkal do Tarsu. He cannot be a blessing there. Nemohl být v Tarsu požehnáním. And not on his way. A ani na té cestě nebyl požehnáním. Look on the ship. He became a curse for the whole ship. Podívejte se na situaci na lodi, stal se prokletím celému námořnictvu tam. They have lost all the stuff in the ocean because of him. Všechno museli vyhodit do oceánu, protože on byl problém. When you know what to do, když víš, co dělat, and you don't do it, ale neděláš to. Don't live with the illusion that God can bless you with what you do. Nenalhávej si, že Bůh bude žehnat tomu, co děláš namísto toho. God will always again point on that point. Bůh vždy znovu ukáže na to tvoje bolavé místo. And it stops up. A it stops up there. A vždycky to vyskočí na tebe. Go to your mother. Jdi za mamkou. Yeah? What is the will of God? Co je Boží vůle? We must open our eyes. Potřebujeme otevřít oči. For the small things. Pro ty maličkosti. Because they are big. Protože to jsou velké věci. Maličkosti jsou velké věci. You know, we always focus on the big projects. Vždycky máme tendenci se zaměřit na to veliké. I have told you many stories. Už jsem vám vyprávěl hodně příběhů. God showed me that I shall get the money for the pension. Bůh mi ukázal, dostaneš peníze na penzion. Or God told me, go there and pray for the church banks. Bůh mi řekl, jdi tam a pomodli se za zborové lavice. We want to experience something like that. Chceme zažít něco podobného. But it doesn't start there. Ale tam to nezačíná.
And even when we make some happenings, i když se nám přihodí zázraky, God is working in us. Bůh zejména pracuje v nás. Look, when Peter made the experience of a big miracle, když Petr zažil obrovský zázrak, his boat was full with fishes, jeho loď se naplnila rybičkami, he realized he's a sinner. Zjistil, já jsem hříšník. When Jesus really makes miracles in our life, když Ježíš způsobuje zázraky v našich životech, he shows us something. Vždycky nám něco zjeví. And only you are able to see it. Ale jen ty to dokážeš pochopit, co to je. Others would maybe say, ostatní řeknou, oh, Peter must be a very holy person. Petr byl takový svatý člověk, that God was doing such a miracle, že Bůh pro něj naplnil loď rybami. No. Ne. He was a sinner. On byl hříšník. You know, God is not doing the miracles to lift some people up in the eyes of others. Bůh nespůsobuje skrze nás zázraky, aby nás vyvýšil před ostatními. The fact that people make the experience of miracle doesn't prove the fact that they are especially holy. Když někdo zažije zázrak, neznamená to, že neukazuje to na něho jako na svatého. But in fact it is true when we learn to be faithful in little. Ale ano, když se naučíme být věrní v málem, and when we learn to wait for God, a čekat na Boží vůli, and do his will, a dělat to, co po nás chce, then we can come in these prepared works. Pak se může stát, že jdeme cestou, kterou pro nás Bůh připravil. And God can do his works. A Bůh dokáže dělat mnohé skrze nás. Look, I want to give you an example. Dám vám příklad. Imagine you have a bicycle wheel. Máme kolo z kola. It has two parts. Má dvě části. Aluminium and guma. Kov a gumo. Imagine that the guma are the prepared projects which God has prepared for us. Představme si, že ta pneumatika nebo ten vzorek je připravené Boží skutky pro nás. And he wants our life to come into rolling. A Bůh touží, abychom se roztočili a rozjeli jedním směrem. But this guma needs stability. Jenomže taková pneumatika sama o sobě není pevná. That's why we have the aluminium part or iron. To je proč máme ten disk. And there in the middle, in the center, there is an X. Uprostřed toho máme nějakou tu osu. Yeah. And this is Jesus Christ himself. Osa je Ježíš Kristus. He must be the center of our life. On musí být středem našeho života. Imagine you would have a bicycle and the X is not in the center. Představme si, že máme kolo, ale osa je vychýlená. You can try it. Můžete se tam na takovém kole projet. Budete dělat nějaké takové zvuky. A many people's life is like this. Mnoho lidí má takový život. Jesus must be the center. Ježíš musí být ve středu. And then we have the different speichen. A potom tady máme ty šprušle. They make the stability. Dráty udržují stabilitu. And there are many. Jich spoustu. And it's the same in our life. Stejně v našem životě. We need this spiritual speichen. Potřebujeme tyto duchovní dráty. One of these speichen is the biblical truth. Jeden drát je biblická pravda. We must become stable in the biblical truth. Potřebujeme se upevnit v biblické pravdě. To every point there's only one truth. Každá situace má vždycky jednu pravdu. Paul says there's one Lord. Pavel říká je one what? Lord. Jeden pán. One baptizing. Jeden křest. Yeah. One faith. Jedna víra. One. Všechno je jedno. Bible je tak jednoduchá. Yeah. But the world is full with lies. Ale svět je tak naplněn jinými variantami lží. And there is such an atmosphere in the churches. A tak se mezi církvemi šíří atmosféra. Everybody shall continue his tradition. A každý si bude pokračovat ve své tradici. And important is that we are in harmony. A důležité je, abychom si měli rádi.
careful. Buďme opatrní v tom. Sometimes it is a harmony which is against the truth. Někdy je dobrý vztah vlivem proti pravdě. And we need always to continue our reformation and our transformation. Neustále se potřebujeme reformovat a proměňovat. God is challenging us. Bůh nás vyzývá. Yeah, the truth is important. Pravda je důležitá. No, I can only live in harmony with God like Jesus when I live in the same truth. S Bohem žít v harmonii mohu jen tehdy, když žiji jako Ježíš ve stejné pravdě. When I have the same picture of God like Jesus had. Když mám stejný rám obrazu jako měl Ježíš. And sometimes small things make a difference. A někdy maličkosti mohou věci změnit. Yeah, the truth is one spike. Pravda je jeden drát v kole. Then priorities. Priority. You know, we must always by the Holy Spirit find out what is the priority. Potřebujeme s pomocí Ducha Svatého zjistit, co je priorita. And priorities are different. Priority jsou různé. They have children. Někdo má prioritu děti. They have other priorities maybe than others. To skýtá mnohé jiné priority, než mají jiní lidé nebo rodiny. The priorities in life can change. A v průběhu života se priority mění. And we must be very careful what the Holy Spirit shows us. A musíme být citliví na to, co mi Duchu Svatý říkáš, co je tuto chvíli má priorita. Yeah. The same with ethical question. Etické otázky. What is right, what is wrong? Co je správně, co je nesprávně? What does the Bible tell us? Co říká Bible o tom? You know, when we are not stable in this, how should we serve the Lord? Když nejsme upevnění ve středu, jak můžeme sloužit Pánu? You see, so many people are out there with wrong convictions, wrong priorities, wrong ethic. How shall you cooperate? Každý člověk ve světě má jinou etiku, jiné svědomí, jiné priority. Jak spolu můžeme spolupracovat? Yeah. As I told you some days ago. A několik dnů zpátky jsem vám řekl. When the doctor professor says, když doktor profesor řekl, we believe in evolution. Věříme v evoluci. And look on David and Jonathan. A podívej se na Davida a Jonathana, jaký byli krásný vztah. I don't want to say anything, but. Nechci nic říkat, ale. How shall I cooperate with such people? Jak s takovou osobou mohu spolupracovat? You see, there is a big chaos in the Christianity too. V křesťanství je také velký chaos. And it is never the biblical truth that you blind shall continue your tradition. A nikdy blind shall? That you blind follow your tradition. Aha. Takže nikdy není život následování Bible a následování tradice v harmonii. Luther has started the Reformation. Luther začíná reformaci. And we need to continue it always. A my v ní potřebujeme pokračovat. And it is not only a Reformation about theological truth. A reformace se netýká pouze křesťanských dogmat. It's a reformation of our personality. Je to reformace mého já. That we become reformated in the picture of Christ. Takže se vlastně měníme jako tak, jako je Kristus. Re means back. Do jeho obrazu re, z toho slova reformace znamená dozadu. Formation is formation. A formace. So, takže zpátky a formace. God wants to transform us back to the image of Christ. A Bůh nás touží měnit zpátky do obrazu, jaký měl Kristus, kým byl Kristus. We have today the same situation like Jesus had. Dneska žijeme ve stejné situaci, v jaké žil Ježíš. When Jesus came, there were different parties. Když Ježíš žil, byly odlišné skupiny. Farizeové, Saduceové, Herodiáni, Zeloti and much more. A mnoho další. The Pharisees, they were a revival. Farizeové měli se definovali jako hnutí oživení, reformace. Back to God, back to the Lord. Pojďme zpátky ke kořenům, k zákonu, k Bohu. Not everything was bad. Ale ne všechno bylo takové špatné. Jesus said good things about the Pharisees. Ježíš říká, následujte farizeji. Dělejte to, co říkají. He said they are right in what they teach. On říká, to, co učí, je pravda. The problem is that they don't do it. Problém je, že nemůžete následovat jejich vzor. You see, it was not everything wrong. Takže ne vše bylo v té době špatně. And they were believing in God and in the spiritual world. A oni věřili, že Bůh existuje a duchovní svět nás je kolem nás. The Saduceové? They were not believing in angels. Ti nevěřili v anděli. They were more liberal. Oni byli takový volní. Yeah.
And the Herodiana, they were political motivated religious. A Herodiani měli ve svém náboženství politickou vizi. And the Zelot, they were more militant motivated. A Zeloti byli kdykoliv připraveni někoho zapíchnout dikou. All these dynamics we have today too. Všechny ty odlišné vlivy můžeme vnímat i v dnešní době. Different churches. Různé církve. And even in one church. A i kdybychom si rozebrali jednu církev. We have all these dynamics. Máme všechny tyto podskupiny. When I was pastor in Norway. Byl jsem kazatel v Norsku. I had three churches from the same congregation. Tři sbory ze stejné církve. They were so different. Měli tak odlišnou atmosféru. That they were excluding each other from salvation and heaven. Že se vzájemně ty tři sbory označovaly, že ten sbor do nebe určitě nepůjde. But they belonged to the same congregation. Přitom patřili do jedné církve. When they were talking to each other. Když mezi sebou komunikovali. It was only discussion and arguments and fighting. Byla jediná úroveň komunikace, hádky a proklínání se vzájemně. And you are not in the real faith. Ty nevěříš správně. You are apostate. Ty jsi odpadlík. And you will never enter the gates of heaven. Nikdy nevejdeš do nebeské brány království. But when they had the once in year or once in the kvartál the sabbath together, jednou za čtvrtletí nebo jednou za rok měli společnou bohoslužbu, then they said we are the right church of Christ. Tak se modlili svatě, děkujeme Pane, že jsme ta tvoje správná církev. You know, I was new there. Byl jsem tam nováček. So I went to the podium. Tak jdu nahoru za mikrofon. I said sorry, you know, I am new. Říkám, sorry, já jsem nový, víte? When you say we are the right church. Když říkáte, my jsme ta správná církev. Who of you three? Který z těch třech zborů si myslíte, že to je? Because you exclude each other completely. Protože vy se vzájemně zavrhujete. But they were shocked. A oni nevěděli, co říct. You know, it was only the political statement always. Protože to bylo vždycky jen takové diplomatické prohlášení. We are, we are. My jsme, my jsme. And in reality it was only chaos. A když přišlo na praxi, tak se nenáviděli. In that time when Jesus lived, v době Ježíšova života, all the different parties, všechny ty odlišné skupiny, they realized the potential of Christ. Zjistili, že Kristus má potenciál. You know, think a little bit practic. Zamysleme se prakticky nad tím. Imagine we are different football clubs. Představme si, že každý z nás reprezentuje jiný fotbalový tým. And now we see there is one who is really good. A vidíme tady nějakého hráče, který je tak dobrý technicky. Maybe Ronaldo. Mohl by to být Ronaldo. Messi. Messi. All of us wants to have him in our team. Všichni z nás budeme usilovat, ať se přidá do našeho týmu. Because he's the best. Že je nejlepší. And then we win. A když ho získám, vyhraju. But when he decides, ale když on se rozhodne, for another team, že se rozhodne být v jiném týmu, then he is our biggest enemy. Bude můj největší nepřítel. Do you get the point? Chápeme? That's exactly how the world thinks. Přesně tak si uvažuje. That's why they all together at the end were crucifying him. Všechny ty nepřátelské skupiny se na konci sjednotily, aby Krista ukřižovali. They were always against each other, the groups. Nenáviděli se mezi sebou vzájemně. But they were united to crucify him. Ale dokázali se sjednotit na ukřižování jejich největšího nepřítele. Because they never understood. Protože si nikdy neuvědomili. That Jesus brought something new. Že Ježíš přináší něco nového. He brought God. Přinášel Boha. Life in harmony with God. Život v harmonii s Bohem. And not church politic. A ne církevní diplomacie a politiku. Think about this. Uvažujeme nad tím. Jesus wants to set us free. Pane Ježíš se nás snaží osvobodit. That we are not sitting in one party. Abychom se neškatulkovali. And fighting each other. A nenapadali vzájemně. He wants us to be reformated in the image of Christ. Touží nás měnit v obraz Krista. Yeah? That's the work of the Holy Spirit. To dělá Duch Svatý v nás. Jesus is the center of the wheel. Ježíš jako osa kola. And then there are these spikes. A potom dráty kolem. The truth. Pravda. Priorities. Priority. Ethics. Etika. God is working on our motivation. Bůh pracuje dokonce na naší motivaci. Why are we doing something? Proč dělám to, co dělám?
Or why are we not doing something? A proč nedělám tam to, co nedělám? Some people are only doing something to show themselves. Někteří dělají proto, aby byli viděni. Or we are cheating ourselves. A nebo dokážeme dokonale sami sebe podvést. And the flesh is so wrong. To tělo je tak mimo. And even when we are humble, i když jsme pokorní už, we are proud. Jsme hrdí v tom. I give you an example. Dávám příklad. When I was in school, byl jsem ve škole, we were painting pictures. A malovali jsme obrázky. Like the girl here. Jako tady holčička. Yeah. We were painting pictures. Malovali jsme. And we had some girls in our class. A měl jsem spolužačky. They always said, "Oh, my picture is so terrible." Ty děvčatka vždycky říkali, ten můj obrázek je tak strašně hnusný. And then others said, "No, it is wonderful." A další říkají, ne, to je tak krásné. Oh, do you really mean? Ty si to fakt myslíš? Oh, and it was going on my nerve. A já už jsem to chytal rempla. And once when they again said, "Oh, a další se říká, můj obrázek je tak hnusný." I came and said, "Hey, it really looks terrible." A já jsem přišel a říkám, to vypadá jak nejhnusnější obrázek, který jsem kdy viděl. Wow, you should see the reaction. Měli jste vidět tu sobku. Bomba, yeah? Bomba. Wow, she became aggressive. Ona se stala brutálně agresivní. Do you see? Vidíme? This was not humbleness. To nebyla pokora. It's the proudness which finds a way to get attention. Touha získat pozornost. Yeah. The same sometimes in churches. Ve sborech to je někdy podobné. I clean the toilet. Já tady čistím ty záchody. And I hope that the people see how humble I am. A já doufám, že lidi uvidí, jak tady pokorně čistím ty toalety. Be careful. Pozor. God is working on our motivation. Bůh pracuje i na našich motivech. That we do the things we do because we love Jesus. Abychom dělali to, co děláme, jenom protože milujeme Krista. For some people it takes a long time. Někteří si to uvědomí až za mnoho. You know, I know my life. Já znám svůj příběh. Katastrof. To je katastrofa. I know what I'm talking about. Já vím, o čem mluvím. When I was in Bible school, když jsem byl na teologickém semináři, we had a very big special day seminar. Měli jsme nějakou událost. They were waiting for 1000 guests. A měli přijít tisíce lidí. And they were looking for a preacher. A oni čekají dobré kázat. And I thought I would be the right one. A já si říkám, tak já bych jim zakázal pěkně. I was wondering that they were sending me to kitchen. Wondering like did send you. I thought I would be the right to preach. Já jsem si říkal, tak já bych tam mohl kázat, a oni mi místo toho poslali do kuchyně. But yeah, they sent me to clean the dishes. Abych umýval nádobí. I thought I was okay, I do it. Dobře, no tak vám to teda tady pomiju. But it was very hot. To bylo horko. And in the kuchyni was much more hot. A v kuchyni bylo mnohem teplejší než venku. And we were cleaning the dishes. A já tam drhnu to nádobí. And one of my student colleagues. A jeden ze studentů, spolužáků, was there beside of me. Stojí za mnou, vedle mě. There was a machine lacking oil. A nějakému stroji došel olej. It was Jo, protože nebyl provázaný. Kvíčelo to jak nějaký. It was going on the nerve. A já jsem zase chytal rapla. It's suddenly my colleague. A můj spolužák. He was so red. Tak zrudnul. There's nobody here, this nice. Nikdo neslyší ten kvíkot. And I was so loaded. A já jsem byl tak naplněný tím hněvem. I was taking the swamp, throw it on him. Beru tu houbu, mrsknul jsem to po něm. During 1 second there was water war in the kitchen. A v průběhu následující sekundy vznikla vodní válka v kuchyni. Everything was flying there. Pěna všude a komplet celá kuchyně zacákaná. And during the fight, v průběhu naší kuchyňské války, I looked in the corner. Se dívám do rohu kuchyně. There was standing an old man. A stojí tam starý muž. And he was cleaning the dishes. A on si tam potichoučku drhne ten svůj talíř. And he was smiling on us. A on se na nás usmívá. It's such a peace, and it is, it's you cannot describe it.
To byl takový pokojný úsměv, že si to nedokážu ani popsat. And it was not the first time. A to nebylo poprvé, co jsem ho viděl s takovým přeblblým úsměvem. This old man shocked me many times. Tady ten muž mě tolikrát šokoval. Which peace he had. A měl takový pokoj. Which lovely joy. A měl takovou laskavou radost. You know, once I was sitting in my room and making a theological study. Sedím v pokoji a píšu nějakou práci. And it was Sometimes my level is growing. Někdy má trpělivost začíná přetékat. And then it was raining outside. A venku pršelo. And they had started to build a new house. A začali budovat nějakou novou budovu. But there were only a hole in the garden. Ale zatím ani nebyl základ, byla jen díra v zahradě. And the whole water was going into the hole. A díra začala pohlcovat vodu z celého okolí. And this was tempting me. A to mě pokoušel. So I opened the window and jumped out into the dust there. A ze svého pokoje jsem skočil přímo do té díry plné vody. We have done this many times as children. Hodněkrát jako děcka jsme skákali. When I still was 20. A když jsem měl 20. When it was raining outside. Když venku pršelo. We jumped into the water. Skákali do nějakých nádrží s vodou. My mother went mad, but it was funny. Moje mamce z toho mohla rozkočit hlava, ale nás to bavilo. We call it, we play pig. My jsme si vždycky říkali, hrajeme si na čuňátka. And so I jumped there and played pig. Takže jsem si skočil do toho hnusu a začal jsem hrát čuňátko. And then this old man came. A zase přichází ten starý muž. And was looking on me. On se na mě dívá. With this peace and joy. Zase starý tím pokojem a radostí. And I was healed. I never had a desire to jump into the water. A moje touha skákat do tady toho byla uzdravena a už jsem nikdy po druhé nepocítil touhu to dělat. He had such a you know, I know many people. Spoustu lidí mi prošlo pod rukama. Who have been on that seminar. A tam na tom semináři. And when we meet. A když se potkáváme. Every time we come to this man. Pokaždé někdo z nás zmíní tady toho pána. All people say, do you remember this brother? Všichni říkají, pamatuješ si na toho bratra? He was unbelievable. It was such a spiritual father for us. To co z něho vyzařovalo tak silně, že to bylo neuvěřitelné. Byl pro nás duchovním otcem. And after this kuchyní activity, po tady té aktivitce v kuchyni, I went to my room. Jdu do svého pokoje. And I asked the Lord. Tam se pána. Lord, what is the secret of this man? Jak to děláš, tomu muži? What? He is so special. Jak jsi ho nastavil, že je tak výjimečný? And Lord showed me. A pán mi ukázal. Colossians. Kniha Koloským. All what he does because he loves Christ. Vše, co dělá skrze Krista. Even when he's doing the kohini. I když si drne jeden talíř. And then I realized in that moment. It is not the question. So I thought it is spiritual to preach. Já jsem si říkal, duchovní úroveň se vykazuje tím, že budu kázat na té velké události. No, the question is spiritual. Holy is something when we have the right attitude. Duchovní je to, když mám správnou motivaci. And I can clean the toilet for Christ. Můžu čistit záchodové misi pro Krista. In Romans it stands. Římanům se píše. That this is our daily church service of the ministry. Že to je naše každodenní církevní služba. When I clean the toilet, when I clean the car, or when I do something, když čistím auto, záchodovou misu, všechno, co dělej pro Krista. This is a revolution for my life. To bylo pro můj život zjevení. And when I understood a když jsem si to uvědomil, I was so happy. Já jsem se tak nadchnul. And I said, Lord, that's the truth. I want to live in it. Říkám, pane, objevil jsem pravdu, v tom chci žít. Yeah, and then you will get chances. Ano, a když to řekneš, Bůh ti dá šanci to prokázat. Some days later, pár dnů později, they put me into a group to clean the garages. Byl jsem přidán ke skupině čističu garáže. And I was standing there. A tak tam stojím. S takovou krásnou náladou. Garage was full with oil. Garáž prolítá olejem. And dust. Prachem. And then I had one thought.
A přišla mi do mysli myšlenka. Cornelius. Cornelie. Imagine. Představ si. I would park. Že já. The. You know, Elijah was taken up with a fire. Že bych zaparkoval jako ten Eliášův ohnivý vůz. Vůz, yeah. Vůz. God said, imagine I would park the vůz of Elijah in this garage. Že bych zaparkoval Eliášův vůz v této garáži před tebou. Would you clean it with another attitude? Očistil bys tu garáž s takovým nádherným úsměvem? And I realized that God is only testing me. A já jsem si uvědomil, aha, Bůh mě teďka zkouší jenom. And I said, já říkám, no Lord, ne, pane, I know something better. Nic takového, já znám lepší způsob. I can do it for you. Já to udělám pro tebe. And there was the hammer, bumps, and the nail was in. A přibil jsem, trefil jsem hlavičku hřebíčko. You see, God brings us in situations. Bůh nás přivádí do situací, to teach us things. Aby nás vyučil. And if we learn the lections or not, a když přijímáme, ať už přijímáme nebo nepřijímáme ty jeho semináře, it is sometimes not visible for other people. A druzí si toho nemusí ani všimnout. It happens in the secret. Protože to se děje v skrytu. But there God is preparing us for the works. A zevnitř nás Bůh chystá pro dílo. Look, God said to me once. Bůh mi jednou řekl. For big spiritual projects you need big spiritual personalities. Pro velký duchovní projekt potřebujeme velké duchovní osobnosti. But ale you need bigger spiritual personalities for small things. Větší duchovní osobnosti potřebuješ pro maličkost. Then I was thinking. A já jsem uvažoval. And this is true. A to je pravda. Imagine we would do a very big event. Že bychom zorganizovali obrovskou událost. In Prague, v Praze, maybe stadion, na nějakém na Letné. Everybody would be happy when you ask, do you want to preach? Každý by se cítil poctěn, kdybyste se ho zeptali. Or do you want to sing there? Nebo zaspíval by si nám tam? Oh, okay. Yeah, no tak, já to pro vás udělal. But when God sends you to a small group of Christians, ale když tě Bůh pošle na nějakému zapomenutému společenství křesťanů, far away, daleko, is this worth it? Je hodná ta skupina mě? You see, God is working in us. A tak Bůh nás pracovává. And so he prepared me for my ministry in Scandinavia. A on mě připravoval pro službu ve Skandinávii. Because there I drive sometimes 1000 kilometers to make a Bible study with one person. Někdy řídím 1000 kilometrů na cestě, abych udělal jednu biblickou hodinu. Is this worth it? Je to hodno mého času? I'm always laughing about that. A já se už tomu směju. Because the distance from Jesus to us was longer. Protože Ježíš cestoval delší trasu na zem. We need a call. Potřebujeme povolání. And God must work in us. A Bůh nás musí zpracovat. Yeah, you see, all these small things must happen that we come to our element where God can use us. Všechny tyto maličkosti se musí odehrát, abychom došli k místu, kde nás Bůh chce použít. God is leading us in a different way. A tak každého z nás Pán vede jiným směrem. And we learn our lessons. Učíme se to, co nám Pán chystá. And yeah, then the moment can come and Joseph is in the position. A najednou přijde moment a Josef je jeden z nejvyšších postavených. Or we grow into a ministry. A nebo dorosteme do služebnosti. Everybody has his story. Každý má svůj příběh. But God is challenging us. Ale Bůh nás tak vyzývá. You know, I don't know how God wants to use you in the future. Nevím, jak si tě Bůh bude používat do budoucnosti. I don't know how God wants to use me in the future. Já dokonce nevím, co Bůh se mnou má v plánu budoucnosti. You know, first he called me to do the mission among the bikers. První jsem měl dělat mezi motorkáři službu. And I thought I will do it the rest of my life. A já jsem si říkal, jo, tak pěkná služba do konce života, to zvládnu. Then Lord said, stop. Najednou Pán říká, konec. Náměstníček. Jdi na náměstí do Česka.
Cože? And then Sweden. A teď do Švédska. Okay. Dobré, no. Yeah, and what is the next step? No, co pak jako? Maybe I die tomorrow. Jestli teda zemřu nebo co? I don't know. Já nevím. But you see, this is the dynamic of the spiritual life. Duchovní život má takové vzestupy a pády. I have no plan. Nemám žádný plán. When the, I told you yesterday that the journalist came. Včera jsem vám vyprávěl, jak přišel novinář. And asked me about the answered prayers and miracles. Říká, vy tady máte nějaké ty vyslyšené modlitby, zázraky. And he said, Cornelius, říká, Cornelius, you are so enthusiastic. Jsi taky nadšenecký. What is your plan? Co je tvá vize? And I said, I think this is my biggest power that I have no plan. A já říkám, moje nejsilnější stránka je, že nemám žádnou vizi. And he was taking this as at the title. A oni to dali jako titulek. Citát. My biggest power is I have no plan. Uvozovky, moje největší schopnost je nemám žádný plán. And I like it. Mně se to líbilo. I have no plan. Because God has a plan. Nemám, protože Bůh mi dává vizi vždycky postupně. When I would plan my life. Kdybych si naplánoval svůj vlastní život. Forget it. Víte co, zapomeňte na to, jo? God has a plan. Bůh má vizi. Yeah, you see, then God can connect us with others. A Pán Bůh nás může propojovat s ostatními. Which are also prepared. Kteří jsou také připravováni. Or integrated. A nebo naopak zapojováni. As I told you the last days. V minulých dnech jsem vám o tom mluvil. And God is working in us. A Bůh v nás pracuje. So we are all on the way. Takže každý jsme na své vlastní cestě. But important is that we have the right focus. Důležité je, máš správný směr? Jesus. Ježíš. We shall be transformed into his image. Budeme proměněni v to, kým je Kristus. He is our Lord. On je náš Pán. He is our salvation. Naše spasení. He is everything. On je vše. As I said with the smartphone. Jak říkám s chytrým mobilem. All the different apps. Různé aplikace. At the end. Na konci. Jesus is our life. Ježíš náš život. And dying is our winning. A zemřít znamená zvítězit. That's what is standing here. To je, co jsem si tam nechal vytetovat. Paul said this Philippians. To na nechal napsat Filipským. Christ is my life. Kristus je můj život. And dying is my zemřít je má to, co získám. Yeah. And this is not the word of a depressive person. Ale to není slovo nějakého psychiatrického pacienta. No, this is one who has the joy of life. To je člověk, který má radost života. Because when you really live this life, you don't fear the death. Protože když žiješ takový život, neřešíš smrt. I'm longing really for the second coming of Christ. Já čekám na druhý příchod Pána Ježíše Krista. I'm absolutely not afraid of it. Já jsem totálně neznepokojený tou událostí. This will be the best case. To bude nejnáročnější situace. Yeah, I'm looking forward for it. Těším se na to moc. But shortly back to this wheel. Pojďme ke komu. You know, the center is Jesus. Osa je Kristus. He must be the center in our life. On musí být centrem mého života. We have this different speichel. Máme tady ty šprušle. One speichel is very important. Jeden brát je důležitý. Prayer life. Modlitevní život. To learn how to pray. Jak se naučit modlit? I've written a book about prayer. Napsal jsem knížku dokonce o modlitbě. After I wrote it, poté, co jsem ji napsal, I read it 8 times. Osmkrát jsem si ji přečetl. Because this is nothing which I own. Protože já ty myšlenky nevlastním. This is something we must grow with. Je to něco, v čem musíme růst. So when I write the book, it doesn't mean that I am the master of the stuff. Neznamená to, že všechno, co tam je, dělám a umím a chci dělat. I wrote the book. Napsal jsem knihu o modlitbě. And then I thought. A pak si říkám. Okay, Lord. Dobré, Pane. There is space to grow. Myslím, že mám potenciál pro růst. It's so important to learn to pray. Je tak důležité se naučit modlit. So I can only tell you maybe this book can help you. Takže můžu vám říct, třeba vám ta kniha pomůže. But I was reading 10 books about prayer. 10 knih jsem četl o modlitbě. And then I was closing the book. Pak ukončuji svou knihu. And I realized. Uvědomil jsem si. I can pray 100 books. Já I can read 100 books. Stovky knih. And this cannot substitute prayer.
A nenahradí to to modlit se. Tu praxi. You we can see that. I já se dokážu tak krásně svést a podvést. We know, knowledge. Vědomosti, informace. But when I started to pray, ale jakmile to začnu dělat, I wasn't able. Nebyl jsem schopný. I became tired. Unavil jsem se. My thoughts were going here and there. Moje myšlenky se rozletly celým světem. I wasn't able to concentrate. Nebyl jsem schopný se zasoustředit. I was unable. Já jsem byl zle schopněn. Can I accept it? Dokážu to přijmout? Can I judge myself and say I am unable? Můžu se posoudit a říct, já jsem zneschopněný se modlit? In a seminar where I was. Na té biblické škole, kde jsem studoval. We had some lesson about prayer. Několik vyučovacích hodin bylo zahrnovalo téma modlitbu. And I became so provocated. Já jsem byl tak vyprovokovaný. Because one of the reformator people, he was praying 5 hours a day. Jeden z těch takových vedoucích oživovatelů víry se modlil 5krát denně. The other one was praying 8 hours a day. Další se hours. Takže ten první se modlil 5 hodin, další se modlil 8 hodin denně. The other was standing up in night regularly to have more time to pray. Jeden se budil víckrát za noc, aby se modlil. And I became angry. A to nervovalo. Because I thought. Já jsem si říkal. This is this typical star Christianity. To je typická hvězda křesťanství. Yeah. Celebrita. To tell lies about some people to lift them up. Aby se skrze lží vyzdvihovali lidé. Because it seemed to me not possible. Protože já jsem si říkal, to není reálně možné. And not necessary. A absolutně to není ani nutné. But then I went to my room. Pak jdu do svého pokoje. And I thought. Říkám si. Maybe I'm standing here in front of a wall and I don't see through it. Hochu, ty možná stojíš před zdí a nevidíš skrze. Maybe there is something. Co kdyby to šlo? And I am blind for it. A já jsem slepec tady v tom směru. So I said, Lord, teach me to pray. Nauč mě modlit se. And I really started. I said, Lord, I want to learn how to pray. Pane, já se chci naučit modlit, tak jsem se pokusil začít. And it is a fight. A je to boj. I promise you, the first times I was not able to pray. Na počátku jsem byl neschopný modlit se. But I didn't give up. Ale nevzdal jsem se. I was searching for God in prayer. Bojoval jsem s Pánem na modlitbě. I asked God to help me. Prosil jsem Pane, pomoz mi. And in the Bible standing. A v Biblii se píše. In Zacharia. That God will pour out the spirit of grace and spirit of prayer. Že na poušti Pán způsobí pramen prayer, modlitby a grace a milosti. And I will never forget this moment. A nikdy se nezapomenu tento moment. I was searching for God in prayer. Bojuji s Pánem na modlitbě. And then it was like a vacuum which was taking me. A naraz z mého těla odchází vakuum. And something opened. A něco se ve mně otevřelo. And I was able to pray hours. A já jsem se začal modlit hodiny. It's the same with this woman who were not able to speak with people. Jako ta žena, která stala jak sochem, očička se jí pohybovala, nebyla schopna mluvit s lidmi. And there's a breakthrough. Najednou prásk. And then she was giving books. A lítala po celém náměstí s knížkou. The spirit of prayer. Duch modlitby. We must become upright with ourselves. Musíme být upřímní sami k sobě. Yesterday we were talking in another situation. That some people they are not upright with themselves. Včera jsme hovořili o tom, že někteří lidé nejsou upřímní k sobě sami. But it's the same with us. Ale to též prožíváme. Sometimes we think everything is good. Říkám si, jsem v pořádku. But then we realize nothing is good. A pak si říkám, ze pozice všechno je v pořádku, nic není v pořádku. We need more. Potřebuji víc. I can only challenge you. A dám vám výzvu. Yes, we need more in all the directions. Ano, ve všech těch šprušlích, těch drátech se potřebujeme posouvat. And you know, when
when these Speichen become more and more stabil. Když se ty špušle natahují a upevňují a stává se to kolo vybalancovanější, the wheel can start rolling. Kolo se začíná točit a může se točit nějakým směrem. God can use us. A Bůh nás začíná používat. And many things can happen. Mnoho věcí se může odehrát. Yeah? The aim is not a project. A cíl není nějaký projekt. But God can integrate us in projects. Ale Bůh nás může zapojit do svého probíhajícího projektu. That we serve him there, that we learn something there. Že se budeme učit, sloužit. That we grow there. Porosteme. But then maybe God is giving us something different. Pán Bůh může dát něco jiného. And we must grow from the small to the next. A tak můžeme růst od malinkatého k většímu. It is clear. We must be faithful in little and then God can give us more. Je to zřejmé. Buďme věrní v malém a Pán nám bude přidávat. It was the same when we started the evangelization in Hradec Králové. Když jsme v Hradci Králové začínali evangelizaci. And I told the story here. Už jsem nám povykládal ten příběh. When only one pastor had the courage to make the evangelization. Jen jediný kazatel ze všech církví z Hradce měl odvahu začít tu evangelizaci se mnou. I remember. Já si vzpomínám. How I thought. Co jsem si myslel? What? All the preparation and leading of God for only one week. Přípravy, koupení toho pódia a to všechno jenom pro jeden týden v Česku. But okay, we do this one week and God knows what he does. Ale dobře, uděláme to a Bůh se postará. And from this first week, od toho prvního týdne, God opened the door and we were in more than 100 cities. Bůh otevřel cestu a jsme byli více než stovkách obcí. God can do big things. Bůh může veliké věci. But today I'm really afraid of people who have big visions. Dneska mám strach z osob, které mají obrovitánské vize. Because I met so many people. Tolik lidí jsem potkal. They say a říkají, God to do big things, big udělá, things will happen. To velké, a tamto velké se odehraje. I know God can do big things. Neříkám, že Bůh nemůže dělat velké věci. But our job is to be faithful in little. Ale náš úkol je buď věrný v malém. And very often the people are not faithful in little. A často tito lidé nejsou věrní v malém. They are only living in big illusions. Žijí ve vzdušných zámcích. But God can do big things. Ale Bůh dokáže velké věci. So I hope you take the challenge. A tak věřím, že mou výzvu přijmete. And you desire the aim. A že zatoužíte po tom cíli. We can only desire to be transformed in the image of Christ. Můžeme mít pouze touhu být přetvoření v obraz Kristův. When we first discover the beauty of Christ's holiness. Když objevíme a zamilujeme se do Kristovy svatosti. This is something I must see. To musím vidět. Do you know the parable with the treasure in the field? Znáte z příběh o treasure. To byl poklad zakopaný na poli. Podobenství. The field. To pole. In the Bible is a picture Biblii for us humans. Je představuje nás lidstvo. Paul says, for example, Pavel například říká, you are the field. Vy jste pole. And we are working on it. A my na tom poli pracujeme. Field can be a human. A pole může být osobou. And in that parable, a v tom podobenství, the field is Jesus himself. A pole byl samotný Ježíš. And there is a treasure in him. A v něm je poklad. And the most people are blind for it. Většina lidí nevidí. They only look on Jesus. Dívají se na Ježíše. Something, what shall we expect from him? It's a normal man. A takový to, takový ten normální typek, to co čekáme. Others see he can do miracles. Jiní si říkají, no, on dokáže zázraky. They expect miracles. A oni očekávají, že bude dělat zázraky. But nobody came to Jesus his whole life. Ale nikdo nepřichází za Kristem celý svůj život. And said these words. A neříká toto. Jesus. Ježíši. I see that you can do the biggest miracles. Vidím, že dokážeš největší zázraky. But this is nothing compared with your holiness. Ale to je nic v porovnání s tou svatostí. Lord, how can you love those who hate you?
Pane, jak dokážeš milovat ty, kteří tě nenávidí? How can you stand against the evil, the devil? Jak to, že dokážeš stát a vydržet údery Satana? How can you live such an attractive life in harmony? Jak dokážeš žít tak atraktivní život v harmonii s Bohem? You are free. Ty jsi svobodný. I've never seen a person free like you. Nikdy neviděl osobu, která by byla natolik svobodná jako si ty. Help me. How can I live such a life in harmony with God like you? Život v souladu s Bohem jako ty žiješ. Nobody came. Nikdo to nedokáže. This is the treasure in the field. A to je poklad v poli. When we discover the treasure, když objevíme v Ježíši Kristu ten poklad, then we don't care for the rest. Vše ostatní bude zbytečné a nepodstatné. You know, for this man who finds the treasure, ten člověk v podobenství našel poklad. It's no sacrifice to sell everything. Pro něho nebyla taková obrovská, taková bolest prodat vše, co měl, koupit to pole. You know the story? Znáte ten příběh? He went home and sells everybody to buy the field. Všem řekl, jdu koupit pole. And now imagine, he comes home. Přijde domů. And he says to the wife, now we sell the car, we sell the house. Tak, miláčku, prodáváme domov, autíčko. Are you crazy? Jsi zbláznil, ne? And then he sells her clothes. A tak prodá její oblečení. And her shoes. A její boty. Ne, moje boty! Are you crazy? Jsi zbláznil. Yeah. What is the difference between the woman and him? Jaký je rozdíl mezi ním a jeho ženou? He has discovered the treasure. On objevil ten poklad. She not. Ona ne. And you see, this is the point. To je přesně princip. For those people who really discover the eternal life in Jesus. Osobně objeví the eternal life. A objeví ten věčný život v Ježíši Kristu. The holy life. Tu svatost. There is no sacrifice at all. Potom nic není problém. It is only a gain. Jenom zisk. This is what the Holy Spirit must discover to us. To je to nastavení, které do nás Duch Svatý musí vtisknout. You know, and from that moment you read the Bible in a different way. Od té chvíle začneš číst Biblii a to jinak. In Romans standing. For those who love God, Římanům 8:28, že všechno napomáhá k dobrému těm, kteří milují Boha podle jeho povolání. People who are blind, lidé, kteří jsou slepí, they think, říkají si, when I believe in God, then everything will go well in my life. Aha, tak já věřím v Boha, všechno bude super, no to je krásné. But that's not what is standing there. Ale to se tam nepíše. What is the best? Co je nejlepší? The best is Jesus. Ježíš. The best is that we are transformed in the image of Christ. Že jsme přetváření v jeho charakter. And now the question. Otázka zní. Can God also use difficult situations? Mohl by teoreticky Bůh použít negativní situace, náročné situace? You see, we come to a deeper point of understanding. Všimáme si, že jdeme hlouběji k porozumění. For those who love God, ti, kteří milují Boha, everything works to the best. Všechno je pro ně, všechno jim slouží k nejlepšímu. The best is not that I come in better circumstances. To nejlepší není, že se změní mému kontext mého života, souvislosti. The best is that I in all circumstances be transformed in the image of Christ. To nejlepší je, že ať se děje cokoliv kolem mě a procházím čímkoliv, mě to formuje v Kristův charakter. There are thousands and millions of testimonies. Tisíce a miliony zkušeností lidí. Of people. Lidí. Who told that they have learned important lessons also in very difficult times. Vyznávají, já jsem se naučil tu nejdůležitější lekci v životě, když mi bylo nejhůře. So let's take the challenge. Přijmi výzvu. It's worth it. Stojí to za to. God has a plan with our life. Bůh má plán pro naše životy. Let's reach it. Pokusme se na to dosáhnout. We are allowed to grow every day. Bůh nám umožňuje každý den růst, kruček za kručkem. And we are waiting that Jesus is coming again. A čekáme, že se Kristus znovu vrátí. Yeah, and important is also that we learn our gifts. Důležité, abychom pochopili, co je můj dar. Yeah. Everybody should ask himself, what is my gift? Jaký Bůh mi daroval dar? Yeah.
Because God wants to use us with this gift. Protože Bůh nám ten dar dal, aby nás používal skrze ten dar. So, let's grow. Pojďme růst. Tomorrow we continue. Zítra pokračujeme. You are all welcome to the, vás, church. Pozývám do sboru. But I don't know the address. Ale nevím, jaká adresa. V tom letačku máte tam napsat. No ne, tam to asi není. Tam je tady ta adresa. Tam je ta divná adresa po Praka. Na Paraple. Paraple. To si zapamatuji, Paraple. Yeah. Good. Then I wish a blessed Sabbath to everybody. Přeji každému z vás požehnanou sobotu. And let's pray together. Pojďme se pomodlit. God, Jesus Christ, Ježíši Kriste, know that you are coming again. Víme, že ty přicházíš znovu. And every day and every second is happening closer. Se to přibližuje. Yeah, Lord, thank you that we have the privilege to be transformed into your image. Děkujeme za přednost měnit se v takové, jakým jsi ty. What would we do without you? Co bychom bez tebe dělali? Then we were lost. Byli bychom ztraceni. We would take our orientation in any person here on earth. Kdybychom se zaměřili na někoho třeba na zemi. But thank you, Lord, that you came. Ale děkujeme, že jsi přišel. And saved us. A zachránil nás. You are the only one we wanna follow. Ty jsi ten jediný, kterého toužíme následovat. And obey. A poslouchat. Thank you, Lord, that it's worth it all. Díky, Pane, že to všechno stojí za to. Lord, help us to bring your gospel to this generation here. Pane, pomož nám tvou dobrou zprávu říct dnešní mladé generaci. Thank you that we have so many possibilities. Díky, že jsi nám otevřel cesty jak na to. But we need your guidance of the Holy Spirit first of all. Ale Duchu Svatý potřebujeme tvou moudrost. So thank you, Lord, for your grace with us. Děkujeme, Pane, za tvé milosrdenství. We need all more. Každý potřebujeme více. And when we have understood something, then sometimes we have forgotten it. A jakmile porozumíme něčemu, může se stát, že to znovu zapomeneme. Lord, we need a revival every day. Potřebujeme, Pane, oživení v tobě každý den znovu a znovu. Wake us up. Probouzej nás. And continue your reformation in us. A prosím, pokračuj v tom dobrém díle, které jsi v nás započal. Make our speichen stabil. Udělej, prosím tě, naše kolo a ty dráty, aby byly vyvážené, vycentrované. Come into the center of our life, Lord. Staň se, prosím, středem našich životů, Pane. Amen. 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 Yeah. Thank you for your attention. Děkujeme za vaši pozornost. Děkujeme. Máte oba stejný. Moc děkujeme. Překladatele potřebujeme stejně jako přednášející. Thank you very much. This is for you. You can translate the same way as the speaker. This is bomb to the bath. Bomb to the bath. Okay. I got the secret message. I smell it, I'm dirty. Dostal tu tajnou zprávu, smrdím a jsem špinavý. Děkuji. Ono? Nebo ne? Yes, I am. Jo. And here, I am dirty. Jsem špinavý na koleni. I was in the forest today. Protože dneska. Tree was climbing under. A dneska byl v lese a prolezal tam kolem padlých stromů, tak to tam prolízal. So I need the bomba. Takže potřebuji. And thank you that we got such a good meal every day here. Děkuji za výborné jídlo každý den. Yeah. Díky moc za vaši all work přípravu a péči u nás. Juhu.
maybe some of you have some questions. Pokud máte dotazy. But můžete se ptát. If not, pokud ne, I will go and eat. Do jíst. And stocha. A neskočit bombu.